Bez klasem CDčko myslíš. Nemoc, která se nedá léčit. Ty můžeš začít cvičit. Tráva, to se neovládá, a nebo že to nezvládá, píšou o tom práva, jo, máma byla bába, hlava, to dává. Pošli tam ty betly, anebo si dej betl, aby tě ten dědek doma smetl. No betl, a smetl si upletl. Fič, myč, beru na to biče. Piče, já jsem přijít piče. Měli míče v piče. Mě to baví, já budu tady třeba týden v kuse. Sejdeme se v puse nebo v mínuse, huse, nebo tvoje pusa pozná Jana Husa, babusa, humusa. Pusa, tu pokusu, anebo v mínusu, anebo mu dáme pusu, usam by nám lavina, nebo že si tam dával na vína, nebo cože, litry vína, nebo nože, anebo pane bože, nemáš nějaký krvaslože, bože, anebo tam dám atomy a stopněte si za domy, protony, elektrony, neutrony, vony, hal? Dřevěný špone. Nebyl. Svině, teď jdu. Blázne, já jdu pěšky dokonce a budu celou noc volat o pomoc a nemoc. A půjdu, čím na tom, na kruhačine, tam se zastavím, tak už tam lehnu. A paje furt, mám svůj kód. Ty vole, já bych dokázal mluvit na měsíc. A furt co mluvit, nebo duvit, Nebo hulit. Hulit tvojí bambuli si kuli, nebo si ulít. Já vám vykýmu. Čekej. A já mám vole 4 telefony, bačky. A už se otvírej, co? Z krabicí, víš co, že to není čort.